Poslouchejte, no. Nemusíme jenom letět, aby... No, jo? Musí vědět, že má možnost si očmuchat. No, takže jak mastí. Ani nebudeš chtěla říkat. Hodnej kluk, hodnej netulka, moc hodnej letí. Kolik to tebou masíruje? No teď si očmuchej trávičku, to víš, že jo? Lidmi běž na trávičku čmuchat. To je správné. To letí. Já si potřebuji očmuchat. No. To budou jiný procházky než se Snělinkou. To jo. Bude masky tej divej. Tak letí.